Adame. No. Vstávej. Ona už je sobota? Přesně tak. Druhý den setkání ve Strašici. Romeo! Julie! Prosím vás, co to tady vyvádíte? Zkoušíme Shakespeara. Romeo, Julie mrtvá! Dnešním představením zahájili druhý den přehlídky. Jak jste spokojený s vaším výkonem? No, je to lepší. Já si myslím, že docela dobrý. Proti tomu, co jsme předváděli na zkoušce. A na začátku hlavně. Po kolikátý se to dneska hráli? Po druhý. Před někým po druhý, protože to bylo před 5 lety. Tak se vám líbilo dnešní představení? Já to líbilo. Bylo to hezké řešení, že to jakoby nebylo všimno ten příběh, který Romeo a Julie. A že to bylo vlastně zajímavé, že to bylo udělané v rámci zkoušky. To mi se strašně líbilo a jsem ráda, že to soubor udělá, že jakoby každý tam má jakoby hlavní roli. Líbilo se mi strašně ta hudba, ten doprovod, to bylo nádherné. Mě občas dělalo problém sledovat tu hru místo těch hudebníků. Pomoc, Romeo se nám rozkohoutil. A teď nás samou ducha plností uklová. Všechno v celku a máme z toho docela dobrý pocit, protože jsme vůbec nevěděli vlastně, jak to dopadne. A jaký máte teda zážitky z toho představení? Smíšený pocit. Jaký máme zážitky? Myslím, že dobrý, ne? Jo. Já si myslím, že na to, že jsme to dali úplně poprvý a úplně poprvý v celku, takže na to máme dobrý zážitky i pocity i všechno. Líbilo se ti tohle představení? Tak bylo to jiný. Určitě to bylo zajímavé. Pojetí kufru. A mně se to líbilo, akorát se mi nelíbil závěr, to byl takový moc takový pozitivní. Bylo to docela pěkný, ale bylo to hodně dlouhý, hlavně když se teda zpívalo, tak jsem se u toho i nudil. Já obdivuju toho, jako co zpívala. Jo. A vadil tě tam ten zpěv? No, občas. Občas byl až moc dlouhý, mi přišlo. Chtěl tě hodit přes kolku. To se nedělá. Ale ty jsou taky hnedka nemyslela. Prosím tě, o co se to tady pokoušíš? No o správnou pantomimu. Ale tu nám předvede na svých dílách mistr Martin Janoušek. Účelem této dílny bylo, aby si uvědomili frekventanti prostor a své kolegy, kteří eventuálně s nima na tom jevišti jsou. Zahrajete scénu, že jdete na zkoušku, chcete si zkrátit cestu přes jeviště, který je samozřejmě prázdný, procházíte přes to jeviště a najednou zjistíte, že hlediště je plný. Byl jste spokojený? Já osobně jsem byl spokojený a v celku mě to obohatilo o další poznání. Mama, rekrek, rere, myšmyš. Jakou jsem měl dílnou? No já myslím, že zajímavou. Téma bylo, co nám hlava dovolí. Co nám dovolila? Dovolila nad moje očekávání u všech jako lidí, co tam byli na dílně. Prostě pohyb, rytmus a hra se slovem. Bo. Vytvořily se z toho hezký etýdky, situace, mikrosituace a myslím si, že to i k něčemu bylo. Stop! Ma! Stop! Ma! Stop! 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 Mějte se rádi. Lásky, zdraví, peníze. A teď už začne ten rozhovor. Teď uvidíte mě. Au revoir!
Marie Antoaneta šla a šla a šla. Stop! Trochu to urychlíme, prosím, nemáme čas. Děkuji. Stop! A byla ve Francii! Stop! Kdo přišel na ten námět vůbec? No, mě napadlo vlastně, že to téma té Marie Antoinette, takže je to hodně jakože sfilmováno, jsou divadelní představení, ale většinou to bývají tragédie, bývají to vlastně takové velice vážné hry, tak si myslím, tak jako pojmout to v komedii, tak si myslím, že bylo dobrý nápad. Jelikož jste v jiném složení, tak jak se vám hrálo takhle pohromadě teďko? No jo, dobrý. Já myslím jako, že jo, no na to, že my jako prváci jsme vlastně v největším počtu tady, myslím, že jsme si sedli. Jak se vám líbilo představení? Mně se líbilo, bylo hezký, hravý. Mně se líbilo, mně se moc líbilo. Cela byla skvělá. Jak byl zavřený v té cele a to bylo super, co mě slíbilo. Mně se líbil komiks navíc, obzvlášť. A nejvíc se mi líbila gilotína. Stop! Něco jste tady zapomněl, ne? Tomáši. Pane bože, rak nechodí pospátku. Dran Krou, Slezská univerzita Opava. No jsem asi špatný člověk, jo, ale obor si horší než všichni kolem nás. Filipe, máš pravdu. Ne, byla si moje jediná střížená duše. A teď mě to zase dohání. Zase mě to dohání. Filipe, já jsem ráda, že jsi přijel, já mám rakovinu. Jak se vám zde hrálo? Jsem slyšel, že jste hráli, že jste měli premiéru. Tak jak se vám hrálo, jaké z toho máte dojmy? Veliké. Široké. Tak já myslím, že bylo fajn, že jsme si to mohli vyzkoušet před diváky i na scéně velké, což jsme k dispozici na zkouškách neměli, takže samozřejmě to pro nás určitě zkušenost. A pak, když bude případná repríza, tak některé věci můžeme prostorově mnohem vyladit. Ve hře se vám objevuje homosexuál. Máte v souboru nějaké takové, nebo dokonce ten dotyčný je homosexuál? Nevíme o tom. Tak co, líbilo se ti tohle představení? No tak líbilo se mi asi úplně nejvíc ze všech těch tvoreb, co jsem tady viděl celý víkend. Co ti na tom líbilo nejvíc, když to tak vychvaluješ? No já mám hrozně na těch příběhy o těchto smrtelných nemocích. Líbily se mi některé detaily, ale celkově mi to tak přišlo jako bezval. Asi nejlepší bylo, když se setkali, protože to bylo takový relativně vtipný, pak už to šlo jako by z kopce. Jistota tu dneska nemá ní. Musíš jenom umřít. No, to máš teda pravdu. Tak co, Adame, co říkáš na sobotu? Druhý den přehlídky. Já nevím, ale už to skončilo. To máš pravdu.